náskokem, který mu zajistila dvojice Plekanec Aleš Hemský 5 sekund před koncem druhé 20-minutovky. Takže v tuhle chvíli by měla být psychika na straně českého týmu. O té hrobové atmosféře, která tady panuje, ono se to snad ani jinak nedá nazvat, protože až sem nahoru na komentátorské stanoviště je slyšet i skřípání zubů jednotlivých hráčů. Tak samozřejmě nemůžeme čekat, že v úvodu šampionátu na souboj Česko-Dánsko přijde plná hala, ale ty 4-5 tisíc by tady klidně mohlo být. A to tady zdaleka není. Ne. Jakub Kovář teď musel znovu zasahovat. Lars Eller se dostával k chytré dorážce a teď je tady Petr Tenkrát. Stále Petr Tenkrát. Petr Tenkrát. Škoda. Byla dobrá příležitost, do které se dostal Petr Tenkrát. Byl tam hodně dlouho sám, protože jeho spoluhráči střídali. Kutlák. Krejčí. David Krejčí sice rozvlnil síťku, ale bohužel pouze tu na boku. Čáslava. Zakázané uvolnění. Tady je Petr Průcha, který tam dojížděl ten kotouč. Ale bylo to marné a střelec naše zatím jediné branky Aleš Hemský. Po dlouhé době odehrál v NHL kompletní sezónu. V těch předcházejících mu jeho plány skřížilo zranění. Jeho proklatá ramena. Ano, ano, ano. Lukáš Krajíček. Jo, ale podívejte se, kde až byli útočníci, až u červené čáry a mezi Krajíčkem a českými útočníky zela obrovská propast prázdného prostoru a čeští hráči tam pouze stáli. Ale to je právě to, že tohle je hra obránců. Oni jsou ve dvou vzadu, napadá jeden hráč, oni ho musí přehrát přihrávkou, pak teprve se uvolní další prostor. Tak teď český tým v útočné třetině, Ondřej Němec. Petr Nedvěd. Vondrka ze střídačky. Naskočil, nakládal. Nedvěd, který hledal před brankou Vondrku. No, Jakub Kovář už si nedovolil rozehrát, protože Jesper Jensen byl hodně blízko a za tohoto stavu rozhodně nemá cenu cokoliv riskovat. Tady ještě jednou naše šance a teď Michala Vondrky, který velice šikovně stáhl ten kotouč, chybělo tomu pár centimetrů. Andersen by si s tím těžko poradil, kdyby to šlo mezi tyče. Fredrik Storm, stále Fredrik Storm, u něho Kutlák. A Storm se nakonec nedostal k zakončení jenom díky tomu, že měl zablokovanou hokejku. Ale teď pozor, ještě Storm po druhé a ten puk se odkoulel vedle pravé tyče české branky. Pokud jste slyšeli nějaké opakované rány, tak to byly kameny, které spadly ze srdcí všech českých fanoušků tady v hale. Jesper Jensen, ale Dánové potřebují vystřídat. Krajíček. Němec. Kašpar. Jenomže Novotný už se chystal na střídačku, takže tam nikdo nebyl a Novotný se ještě musel vrátit do hry. Franz Nielsen, u něho Ondřej Němec. Stále Nielsen. Daniel Nielsen. A znovu Franz Nielsen. Niklas Hart a
Jakub Kovář jednoznačně nejlepším hráčem českého výběru. Viděli jste, jak vystartoval pro ten kotouč, přesně viděl tu situaci před sebou, že Jirka Novotný, Lukáš Kašpar mají plné zuby, ty se téměř nepohybovali, proto Dánové byli tak silní na puku, proto ho měli u sebe a tady je ta obrovská dánská šance. Otřelo se to tam o konstrukci. Pak to byl s osmičkou. Fredrik Storm dokonce opakovaně ohrozil českou branku. Trošku tam na něj naše obrana zapomněla. Mats Bettker, který vypustil teď jedovku. Julian Jakobsen u něho nakládal, ale Jakobsen hodně silný u mantinelu. Jannik Hansen, Tomáš Plekanec a znovu nakládal Plekanec. Madsen přepustil Betkerovi. Jannik Hansen. Jannik Hansen nebezpečná, hned dvojitá teč se chystala před Jakubem Kovářem. Jakobsen a Madsen. A znovu se český tým nedokáže vymanit z tohohle dánského nátlaku. Mats Bettker. Tomáš Plekanec. Tomáš Plekanec teď trefil hlavního sudího, ale to se nedá nic dělat, ten je součástí hry. Julian Jakobsen. Jakub Kovář chvíli nevěděl, kde je puk, ten už byl naštěstí na druhé straně kluziště. Frolík tenkrátová stečovaná střela. Frolík. Jannik Hansen. Ten už je na ledě pekelně dlouho. Ale ještě pořád má dost sil, aby se srazil s Čáslavou. Průcha. A až teď Jannik Hansen odjíždí na střídačku. No já bych řekl, že tam byl přes minutu. Rozhodně. Kiril Starkov. Dánové jsou teď důraznější v těch osobních soubojích. Kutlák. Průcha. Lépe bruslejí, lépe se pohybují, naši jsou strašně statičtí, já bych řekl, že to souvisí s tou hlavou. A hlava nefunguje, ale je umění vyhrát takovéhle utkání, dovést je do vítězného konce. Potom se to může celé otočit. Samozřejmě není to vůbec nic jednoduchého. Tak oni Dánové z pochopitelných důvodů musí být teď aktivnější, prohrávají 0-1. Do konce třetí části chybí 13 minut a 15 sekund. Aleš Hemský, Petr Nedvěd. Vypadá to, že je tam nějaký přesun v naší sestavě. Aleš Hemský se posunul k Petru Nedvědovi a Michalu Vondrkovi. Každopádně český tým stále drží vedení 1-0. Váš domov je pro vaši rodinu oázou bezpečí, komfortu a radosti. Ale i tady číhá nebezpečí. Nové spárovací hmoty a silikony Ceresit s trojitou ochranou proti houbám, plísním i ztrátě barvy. Ceresit. Trojitá dlouhotrvající ochrana pro vaši koupelnu. A pozor znovu na dánskou ofenzivu. Jensen trefil Petra Nedvěda. Na modré číhal Aleš Hemský, ten se nakonec dostane k puku. Hemský před brankou má Vondrku, ale
neporadil si s Filipem Larsenem, který teď rozehrává dánskou útočnou akci, ale museli zabrzdit, protože Dánové střídali. Stefan Larsen, Poulsen a Miroslav Blaťák. Takže Kašpar, Novotný a Petružálek. Tahle trojice zůstává pohromadě. Jiří Novotný vyráží dopředu. Namířil si to přesně mezi dvojici Dánů, po něm ještě Petružálek a Fredrik Andersen po dlouhé době při práci. Petružálek velice pohotově to tam zkoušel dorazit po tom odrazu od mantinelu. Já si myslím, že tahle formace funguje, je důrazná, i přesto, že našemu týmu se evidentně nedaří, tak oni si dokáží najít místa, kde ohrozí bránu a jak Kašpar, tak Jiří Novotný, tak Jakub Petružálek hrají ten hokej, na který jsou zvyklí, který předvádějí. Problém byl trošku jinde, tam, kde hráči nedokázali vyvinout nějaký tlak, proto přišly i ty změny, proto přišlo to rozhození. Tenkrát Plekanec Frolík, tahle trojička zůstává na ledě, to také zůstává. Frolík. Julian Jakobsen, který to dělá chytře a v poslední chvíli Zdeněk Kutlák čistým způsobem zastavil, tak Jannik Hansen to byl. Krásná klička na střed, tam se náš obránce Zdeněk Kutlák nechal vyvést z míry. Podívejte se, jakým způsobem ho dánský útočník překonal. Naštěstí ten kotouč se mu dostal moc blízko k nohám, takže na něj nedostal ani hokejkou, nemohl si ho ani přikopnout a po srážce s naším golmanem byla hra přerušena. Jannik Hansen má za sebou nejlepší sezónu v NHL, odehráli tam celkem 6. Budeme-li počítat i tuto a letos odehrál 82 zápasů, 16 gólů, 23 asistencí. Tak a teď je tady ta další změna. Krejčí na centru, Průcha napravo a Milan Michálek nalevo. Filip Larsen. Znovu back Dallasu Stars Filip Larsen. Signalizované zakázané uvolnění a také odpískané. Takže Aleš Hemský si vyměnil pozici s Petrem Průchou. Ono bylo asi potřeba rozbít trošku ty hračičky Davida Krejčího. Ano, kteří si neustále dávali přednost, neustále se hledali přihrávkama, dá tam trošku přímočařejšího hráče, čímž rozhodně Petr Průcha je. Navíc je to pracovitý hráč, který dokáže vybojovat spoustu kotoučů. Naopak do té třetí formace bylo potřeba dát někoho do podržípu, který dokáže vymyslet přihrávku, která by našla zakončovatele v podobě Petra Nedvěda. Nakonec Petr Nedvěd s Alešem Hemským spolu odehráli celé Eurohockey Tour a nebylo to vůbec špatné. Heller jenom k Nedvědovi. Frans Nielsen. Heller. Znovu Frans Nielsen. Niklas Hart. U něho Petr Nedvěd. Hart nakládal. Nedvěd. A nakonec z toho všeho vyjel s pukem na holi Frans Nielsen. Lars Eller. Jakub Kovář naprosto s přehledem zkontroloval tuhle situaci. Nakládal jenom na hokejku Larse. Ne, to byl Niklas Hart a Petr Nedvěd. V poslední chvíli Vondrka. Nedvěd. A Fredrik Andersen. Tak já jsem zvědavý na tu situaci, doufám, že nám ji
režie nabídne, protože... Čistý zákrok, to byl souboj hokejkama, kdo má větší sílu nebo kdo má lepší místo. Teď sledujte, Petr Nedvěd zastavil Hartovi hokejku. Tady se nemohlo jednat ani o sekání. Vidíte, že to byl souboj opravdu čepelema. A Niklas Hart, jak byl v tom zpětném pohybu, tak už neměl ten příklad. Tak a nebyl na to připraven, nečekal to, takže Petr Nedvěd ten souboj vyhrál. Myslím si, že tady rozhodli rozhodčí správně. Čáslava, offside. Moc se nestačil věc obraného pásma, promiň. Ale ten obrázek hry vypadá tak hlavně, protože Dánové jsou neskutečně silní na kotouči. Oni, když se dostanou na puk, tak to je, když se vám přilepí žvíkačka na boty, dostat je od něj dá strašnou práci. Ne nadarmo ti hráči hrají Elite Serien ve Švédsku a NHL, prostě to je kvalita. Zase bychom si nalhávali něco, kdybychom říkali, že Dány přejedeme, jako by tu nebyli. Na druhou stranu zase musím podotknout, že ten projev našeho týmu není dobrý. Ale to, s čím sem Dánové přijeli, že chtějí být černými koni tohoto turnaje, to si myslím, že naplňují od první minuty, přestože prohrávají. Šavlovačka ve středním pásmu a Lassen rozehrává další akci Dánů. Morten Green jenom tečoval, Lukáš Krajíček. Musí počkat, až hráči dostřídají. Čerstvé síly na led posílá i Per Beckman na druhé straně. Plekanec, dlouhá rozehrávka na Michaela Frolíka. Jesper Jensen. Petr tenkrát. Plekanec, Frolík. Ten zahnal Blaťáka a ten se musí hodně rychle vracet. Tam nahazoval své vrtule Jesper Jensen, tohle je Lars Eller, zastavený čistě. Filip Larsen. Jesper Jensen. Larsen. Eller. Niklas Hart, offside. Lars Eller, Niklas Hart a Frans Nielsen, to je trojice, před kterou se bude muset mít lecjaká obrana na pozoru. A to je Larsi Ellerovi nějakých 22 let. No tady vidíme, že na střídačce se stále pracuje, že je co vysvětlovat, co požadovat po hráčích. Ostrůvek českých fanoušků. To je asi největší ostrůvek na stadionu. Jo, teď jsem to ještě zkontroloval v reálu a je to tak. A dá ho práci najít. A to sedí přímo proti komentátorskému stanovišti. Dánové stále prohrávají 0-1. A tuší šanci. I podle toho se chovají na ledě. Jsou drzí, jsou agresivní, snaží se nás přehrávat. A myslím, že do poslední minuty se budeme klepat, pokud nám tam něco nespadne, o to, aby jsme si tohle hubené vítězství uchovali. David Krejčí a proti němu Julian Jakobsen. Vítěz Stanley Cupu z roku 2011 byl úspěšný v téhle disciplíně. Nepřesná rozehrávka na Krejčího od Čáslavy. Betkr. Mats Betkr. Kasper Jensen. Jannik Hansen k Průchovi, ještě jednou Jannik Hansen, už se naštěstí k puku nedostal, David Krejčí. Byl spacifikován čistě Kasperem Jensenem. Julian Jakobsen.
A Jakub Kovář znovu nastavil vyrážečku téhle nepříjemné střele. Morten Mocen. Daniel Nielsen. Milan Michálek. Milan Michálek je tam společně s Davidem Krejčím. Milan Michálek to udělal chytře. Dokázal si obhodit Janika Hansena, který už toho má plné brýle. Dal si 2 bazény nahoru a zpátky. Ondřej Němec, ale nebyl v dobré pozici na střelu. Ten puk měl moc před sebou na těle. Sešikovaná česká obrana na modré čáře. Vondrka, Nedvěd a Hemský, Kiril Starkov a Jakub Kovář kontroluje situaci. Janik Hansen, to byl ten muž, který měl na starosti poslední vzruch před českou bránou a tuhle. Ale tady bylo krásně vidět ten problém, který tam vzniknul. Rozjezd přes celé střední pásmo, žádný útočník v backcheckingu, aby otravoval dánského útočníka. A to je pro obránce strašně těžké. Tak, v tom případě obránci musí couvnout, protože jakmile necouvnou, jsou stojatí a každý útočník je objede jako sloupy. Proto potom následovala střela z poměrně nebezpečné vzdálenosti. A znovu Jakub Kovář po střele Filipa Larsena. Miroslav Blaťák. Nedvěd. Vondrka tečoval, takže o zakázané uvolnění se jednat nemohlo. Jesper Jensen. Jest. Kiril Starkov. Znovu Jensen. Starkov. Morten Green. Jesper Jensen. A teď se po sobě Čáslava s Kutlákem dívali, kdo tedy pro ten puk pojede. Aleš Hemský. Hemský nalevo měl Petra Nedvěda, ten teď dostává puk. Nedvěd to vyzkouší svým zápěstím. A Fredrik Andersen. Zkusil to z levé strany, počkal si, až mu tam bude Aleš Hemský s dánským obráncem přijíždět, zkusil tu střelu schovat, ale nesedla mu tak, jak by chtěl. Nejstarší nováček na tomto turnaji, 40letý Petr Nedvěd, poprvé na mistrovství světa v barvách České republiky a včera po skončení tréninku se čistě teoreticky měl zapojit o střižbu o to, kdo bude sbírat puky. Tak asi by to tak mělo být, ale... Ale on říkal, že už má špatná záda, že by se k ním neohnul. Daniel Nielsen. Petružálek, Kašpar. Franz Nielsen. Niklas Hart, který hledal ještě Larse Ellera, který najížděl před branku. Kasper Jensen a z druhé strany pálil Filip Hersby. Lars Eller, stále 22letý junák, který dává pořádně zabrat české obraně. Tak teď jsem se odechl já, když jsem viděl tu Hartovu snahu o přihrávku na pravou tyč do prázdné brány. Ještě, že tam měl Jakub, nakládal svůj nůž. Julian Jakobsen, Morten Mocen a Petr Čáslava. Filip Larsen. 3,5 minuty do konce třetí části a český tým stále drží hubený náskok 1-0, který zařídil svým gólem po skončení přesilovky Aleš Hemský po přihrávce Tomáše Plekance. Tady je Tomáš Plekanec, kapitán českého národního týmu. Stále Plekanec, osvobodil se od Jakobsena. Tenkrát Tomáš Plekanec, u něho Jesper Jensen, ale Tomáš Plekanec je v téhle disciplíně hodně silný. Stále Plekanec, Michal Frolík se teď přijel podívat blíž a také pomoci šťourat.
Puk je stále ve hře, rozhodčí stále vidí jeho pohyb, takže nepískají přerušení hry, to českému týmu samozřejmě vyhovuje. A nakonec Michal Frolík a střela, kterou se prezentuje Petr, tenkrát je to gól, Češi vedou 2-0. Tak paráda, teď už to snad vypadá, že bude No sláva. Tak. Teď možná těch kamenů spadlo ještě víc, ale výborná práce našich u mantinelu. Tomáš Plekanec a Michal Frolík tam zabojovali o ten kotouč. Petr tenkrát trpělivě si počkal odstoupený a trefil tak, jak on to umí a jak ho známe. Podívejte se, jak tam čekal na své pozici na bližší tyč. Překonal Andersena. Ale podívejte se, jak dlouho a pečlivě číhal na svoji příležitost. Pak si udělal prostor, skvělá práce spartanského střelce, který se v 81. zápase za národní tým prosazuje po 7. Češi vedou 2-0 do konce třetiny, 2 minuty a 35 vteřin. A hned je to veselější. No nevím, jakých bylo 6 gólů předtím, které dal Petr tenkrát, ale myslím si, že tenhle byl hodně důležitý. Tady ještě jednou Tomáš Plekanec. Tady si říkal o faul, to hnání rukou, já si myslím, že to mohlo být klidně odpískané, kdyby byl rozhodčí přísnější. I proto se tam rozčiloval dánský trenér hodně nahlas. Tady udělali rozhodčí chybu. Ale zase na druhou stranu ukázali určitý cit pro hru, protože pořád viděli, že ten puk je ve hře, že není zašlápnutý, že se furt někam smíká, takže nepřerušovali. Ale na to už se historie ptát nebude. Jediné, co zaznamenají statistiky, je asistence Michaela Frolíka a gól Petra Tenkráta v čase 57:21. A ještě jednou pohled na Petra Tenkráta. Ještě teď přímá gratulace. Samozřejmě ta střídačka je dlouhá, než se k sobě všichni hráči dostanou, než se k sobě posunujou. Tak kolikrát dostáváte gratulaci 8 minut po góle. Ale to si myslím, že žádnému střelci nevadí. Tak to už bude v šatně. Oddechový čas si vybral tým Dánska. Já myslím, že se chystá powerplay, že to dánský trenér zkusí. Per Beckman Přesně tak. ví moc dobře, jaký byl průběh toho utkání a je dost času do konce na to, aby se ještě něco mohlo stát. Už je tam 6 Dánů, mezi nimi nechybí pochopitelně Frans Nielsen, musí tam být Lars Eller, je tam také Morten Mocen, Niklas Hart a Filip Larsen. Lars Eller vyhrál v hazování, Nielsen, Larsen, Eller. A tady bude Zdeněk Kutlák. Zdeněk Kutlák a tohle byl nepříjemný zákrok Jannika Hansena. Zdeněk Kutlák zůstává u mantinelu. Ta powerplay Dánska skončila velmi záhy. Na let už spěchá doktor Zdeněk Ziegelbauer, protože se Zdeněk Kutlák nepříjemně prohnul. Nebyl tam moc prostoru mezi jeho tělem a mantinelem. Teď se podívejte, do jakého pozice se dostal a navíc na něj Hansen ještě padl. To bylo hlavou přímo na hranu mantinelu. Tomáš Plekanec a Frans Nielsen v rozhovoru s rozhodčími, ale tohle nás zajímá mnohem více. Zdeněk Kutlák, tomu se vůbec nechce, zpátky na nohy v plné rychlosti. A bylo to obličejem na mantinelu. Obličejem přímo na hranu mantinelu. Tam bude ten problém. Tak Zdeněk Kutlák už je na nohou. No, podle toho, jak je zkroucený, možná i záda. No, to bude asi víc po téhle ráně. No, důležité je, že odjíždí po svých. Žádný krvavý šrám naštěstí po Zdeňkovi Kutlákovi na ledě nezůstal. Tak držme palce, ať je všechno v pořádku. Jannik Hansen na trestné lavici a powerplay Dánska trvala 6 sekund.
tuhle chvíli se bude dánský tým bránit ve 4 české přesilovce. Tenkrát Plekanec a Michálek. Vzadu nakládal a Lukáš Krajíček. Plekanec. Tomáš Plekanec zkusil to šikovně z otočky a v tuhle chvíli už má Andersen puk pod kontrolou. Petr tenkrát se ještě chystal dorážet. To udělal chytře český kapitán. Taková Plekancová specialitka, on se umí vytočit s tím kotoučem a poměrně ještě ostře z toho zakončit. Vidíte, že ten kotouč šel přesně za tyč Andersenovi brány. Samozřejmě ten puk se těžko zvedá. V té otočce je to málo pravděpodobné, že by se to povedlo umístit někam hodně nahoru, ale ta střela má razanci a navíc před bránou se dokáží sjet hráči na dorážku. Tomáš Plekanec hraje svůj 6. šampionát. Má ve své sbírce stříbro a bronz, ale pokaždé chyběl, když česká reprezentace získala titul mistra světa. Svoji reprezentační kariéru začal až v roce 2006. V Rize, tedy rok poté, co Česko získalo zlato. A sezónu, respektive mistrovství světa v roce 2010 vynechal. Jinak byl v roce 2007, 2008, 2009 i 2011, takže další zlatý úspěch mu unikl. Teď ale pozor na Juliana Jakobsena. Novotný, znovu Jakobsen. Jakobsen, tady je Larsen. Ještě připravená střela, podotýkám, že Dánové hrají ve 4, hrají oslabení. Novotný. Kašpár. Čáslava, Kašpár. Novotný. Čáslava, Novotný. Michal Frolík. Michal Frolík, Novotný, Jiří Novotný je sám před Andersenem a už byl asi příliš moc blízko. A udělal to šikovně, rychlá otočka, snaha o rychlé zakončení, možná kdyby mu to sklouzlo, tak by zjistil, že má víc času, než předpokládal, ale samozřejmě s tím se nedá dopředu počítat. Tady vidíte reakci našich fanoušků. Jiří Novotný to udělal velice šikovně. Poslední sekundy tohoto zápasu. Posledních 10, 8, 7. No, český tým ani tentokrát zahajovací utkání na světovém šampionátu neprohraje a prodlužuje tak tuhle sérii od roku 1992. Díky Aleši Hemskému a Petrovi Tenkrátovi český tým vydřel výhru nad Dánskem 2-0 a premiéru jako řemen má za sebou Jakub Kovář, protože jenom díky němu český tým dokázal vyhrát. Jakub Kovář v premiérovém vystoupení na mistrovství světa si připisuje 26 zákroků a také první vychytanou nulu. Dobrý tah Alojze Hadamčika s Jakubem Kovářem.